v zápase proti Boleslavi jste předvedli dobrý výkon, ale na body to nestačilo. V čem hledat ty hlavní příčiny prohry dnešní? No tak hlavně samozřejmě ty góly, co jsme dostali, tak jsme jim vlastně darovali. Bylo to po našich chybách a zase my, co jsme si vypracovali šance a bylo jich celkem dost, tak jsme je neproměnili, no, takže oni ty šance dali, co měli, a my jsme nedali vlastně ani jedno. Jak těžké bylo se prosadit proti obraně, oni mají hodně velkých obránců, silných? Tak samozřejmě těžké to bylo, ale ty šance jsme si vytvořili. Oni si dobře pohlídali přesilovky, ale měli jsme šance i při 5-5 a bylo jich fakt dost. Byl tam nájezd, byli tam několik dobrých střel z mezikruží a nějaké přečíslení tam bylo, ale prostě jsme to tam nedocpali do té brány. Dá se Boleslav označit za nejméně oblíbený tým, nebo je to spíš náhoda, že se vám na ní nedaří teďka v posledních zápasech? A víte, co tady to je? Pro mě já tady tohle neřeším, jestli tam je nějaká, já nevím, forma mezi těma týmama, jestli se prohrálo nebo vyhrálo. Ne. Každý zápas chcete vyhrát a když prohráte, tak vás to mrzí, ale my teďka na to musíme zapomenout zase a soustředit se na neděli a na Spartě vyhrát. Poslední otázka, jak nejlépe to teďka hodit za hlavu, protože v neděli se blíží zápas se Spartou, boj o první místo. Tak dobrý je, že to je už v neděli, takže zítra vlastně potrénujeme vlastně teďka musíme přepnout hlavy a zítra dobře potrénovat a připravit se na tu Spartu.